Sarinka si staví letadlo. Úplně sama staví letadlo. Co stavíš, Sárinko? Letadlo, viď? Lepidlo koupíme? Jo. A na co? Ty jsi si zasekla nějak. Ty nesíš to lepidlo na tu trumpetku rozbitou? Jo. Jo, to koupíme. To musíme najít. Najít, jo, dokonce. A ukaž to letadlo. Ještě není hotový. Křídla, jo. Co teď děláš, křídla? Ale to krásný letadlo. Komín, jo. Takže z letadla bude komín. Jo. Bude to taková znamená. Co by to bylo? To jsi byla ty, já to viděla. Za chvilku přijde prdík? Jo. Fakt? Prdík. Už byl tady. Byl prdík. I tady bude prdík. Ještě veliký prdík? Jo. To se na nic vydává teda. To budu dělat bobánka. Budeš? Ne. Jenom prdíš, jo? No. Kde vlastně to viděla takovýhle z toho? Je. To bobánka. Jo? Jo. Tak si ji pro nočníček, ne? To byl prd, já ho slyšela. A já taky. Bude veliký. Ještě veliký bude? Jo. To bylo. To bylo to. To jsou prdy jenom. Jo. A nechceš teď kakat? Ne. Takové velký prdy. Jo. No teda. Tak co dělá teďka? Bobánka. Máš nočníček asi v koupelně. Ne. A ty tady. Zatím prdíš, jo? Ne. To byl bobánek. Co byl bobánek? Bobánek to mama. No tak utíkej na nočník. To bude naše sáda. To bude sranda, no to jo. Tak utíkej, to stihneš. Tak co, stihla jsi to? Budu dělat bobánka. Tak jo. Je honě. Oheň, no. Honě. Takovýhle velký prdíky, to mi pověz. No to bylo tak, viď? Bobánek. Bánek. Hmm.
Teďka přinesu ubrousky, jo? Ne. Ještě ne? Já se bojím kovat. Jako takové nudlej. Jako budu kovat. Budu kovat. Já tam duvej. Budu kovat, babanka. Skováš, jo? Já neslodí. Ještě nebudeme utírat, tak kakej ještě. To je velký bubánek asi, viď? Jo. Je babák.